Přeji vám krásný den. V dnešním videu se zaměřím na problémy, se kterými si můžeme setkat při editaci fotografií v zóně fotostudiu. Tak pojďte se mnou. Editace je nedělnou součástí každé fotografie. Stejně jako fotografové trávili hodně času v temných komorách, tak i dnes tráví hodně času za počítačem, aby dosáhli co nejlepších výsledků. Podobně jako musíme znát dobře svůj fotoaparát, tak musíme znát dobře i editor, v kterém pracujeme, a musíme vědět, co si můžeme dovolit, jaké limity ten editor má a jaké funkce fungují a nefungují. Proto se dneska zaměřím na Zoner Photo Studio, ve kterém edituji fotografie, a ukážu vám problémy, se kterými se potýkám. Ukážu vám techniky nebo funkce, které nefungují úplně dokonale nebo vůbec. A pokud ano, tak je to velice těžké. Doufám, že pro vás bude tohle video užitečné. Tak bez jakýchkoliv dalších okecávání, pojďme na to. Zaprvé se podíváme do režimu Vyvolat, kde primárně upravujeme fotky v RAWu. Co mám zkušenosti s jinými programy, kde jsem měl možnost editovat a upravovat fotografie, tak Zoner Photo Studio primárně v režimu Vyvolat nebo v modulu Vyvolat přidává při globálních úpravách strašně moc šumu do fotografie, což absolutně nechceme. A dlouhou dobu jsem s tím měl problémy. Samozřejmě záleží na tom, jaký máte fotoaparát, ale s mým fotoaparátem nebo fotoaparáty, se kterými jsem fotil, tak se to objevuje hodně, hodně často a strašně moc. A nepomůže ani ten SDC redukce šumu. Pokud bych ho dal strašně moc doprava, tak mi to prostě tu fotku zkazí, že ono to prostě redukuje tu ostrost. A potom, kdybych to měl ještě moc doostřovat a dávat tam moc té redukci šumu, tak je to prostě kontraproduktivní a vůbec to nepomáhá. A jak dosáhnout toho, aby jsme na fotce neměli tolik šumu, tak zaprvé doporučuji nedělat drastické úpravy v modulu Vyvolat a spíše se zaměřit na lokální úpravy. Já to dělám v modulu Editor, kde přes úrovně křivky a s použitím vrstev a masek, tak vlastně dělám lokální úpravy s tím, že si vyberu místa, které chci mít tmavší, světlejší, barevnější a podobně. A za třetí používám zásuvný modul od Nik Collection s názvem Define 2, který dokáže výborně zredukovat šum na fotkách. Používám to tak, že si udělám novou vrstvu, na kterou použiju zásuvný modul Define 2, který mi udělá globální redukci šumu, a já si potom přes masku Zoner Photo Studio si přes tu masku udělám lokální vlastně úpravu toho redukci šumu. Takže zredukuji tam, kde chci, a tam, kde není potřeba, tak tam vlastně to ponechám tak, jak to bylo původně. To jsou tři postupy, které já používám na to, abych dosáhl té nejlepší fotky, té nejlepší kvality té fotky. Co vám určitě doporučím pro Zoner Photo Studio X, tak stáhněte si Nik Collection od Google, protože ten je zdarma, je sice starší, ale je zdarma a je volně stažitelný z internetu. Takže potom můžete jenom se podívat na stránky milujemefotografii.cz, kde vám přesně kde je přesný popis, jak vlastně si ten modul nejenom nainstalovat, ale zavést tak, aby vám perfektně fungoval Zoner Photo Studio X. Já tenhle program používám u téměř každé fotografie a musím říct, že to je úplně perfektní nástroj a velice to pomáhá nejenom při redukci šumu, ale i při dalších tonalitách, při dalších úpravách. Je to perfektní nástroj. Odkaz dávám tady dolů do komentáře. Další problém, se kterým se setkávám v modulu Vyvolat, tak je ostření. Je tam jezdec, který vlastně doostřuje fotku, ale problém je v tom, že to zase doostřuje globálně. Není tam možnost lokálního doostření. Takže doporučuji
se na ostření v režimu vyvolat, nechci říct vykašlat, ale udělat to, co nejméně, a zaměřit se potom na doostřování v editoru, režim editor, kde vlastně přes horní propust opět uděláme globální doostření té fotografie, ale tím, že tam máme možnost té masky, tak vymaskujeme jenom ty části, které opravdu ostré chceme, a pomůže nám to potom v té lepší fotografii. Nebudeme tam mít tolik šumu, za prvé, a nebudeme mít zbytečně doostřené ty části, které ostré nechceme. Oni samozřejmě ostré nebudou, ale už to dělá takové divné artefakty, které tam prostě nechceme. Takže doporučuji v režimu vyvolat, doostřovat velice málo a více se zaměřit na doostřování v režimu editor přes horní propust a masky. Nyní se podíváme na záložku vytvořit, kde máme další moduly, další nástroje, se kterými my pracujeme, a já vám ukážu, nebo řekneme si, kde vidím ty problémy, se kterými se můžete i vysetkat. Máme tady, nebo nejvíc tady pracuji, s funkcí panoráma, HDR a zarovnat obrázky. Začneme tedy s HDR. Máme tady dva nástroje. HDR prolínání expozic a HDR mapování tonality. HDR mapování tonality nedoporučuji používat, protože to už je takové to HDR, které není moc pěkné, už je to spíše takové spíš nakreslené, namalované, a v té fotce to nedodá tu šťávu, kterou by to potřebovalo. A doporučuji spíše pracovat primárně s HDR prolínání expozic. Když vlastně uděláme ten celý postup, že prolneme ty různé fotky, uděláme HDR, nebo to samé i s panorámou, uděláme ten proces, že nám to spojí všechny ty fotografie, tak velký problém, který tady vidím, je, že nám to ukládá tu výslednou fotografii, nebo to výsledné prolnutí, nám ukládá do TIFFu. A velký problém s tím je, že když potom budeme do modulu vyvolat, tak nemáme šanci upravit nějak nebo nastavit ani fotoaparát, ani objektiv, abychom tam odstranili nějakou tu deformaci, který každý vlastně ten objektiv má. Takže tohle je velký problém, který já prostě vidím, že si nemůžu potom nějak v režimu vyvolat, když poskládám panoráma nebo složím HDR, tak abych si potom s tímhle mohl dál pracovat. Nyní ještě zůstaneme u HDRka a řekneme si, s jakým dalším problémem se můžeme sejít. Teď vám řeknu příklad. Například, když jdu fotit interiér, je uprostřed dne, svítí slunko, například jsme v kostele, tak zjistíme, že tam je obrovský dynamický rozsah, je tam obrovský rozdíl mezi světly a stíny. Jediný způsob, jak toto odstranit, tak je fotit do expozičního bracketingu. Takže normálně bych fotil do tří snímků s různou světelností, ale zjistíme potom doma, že to není dostatečné. Takže tady doporučuji to fotit do pěti snímků, udělat větší expoziční bracketing a potom to doma poskládat. S čím se setkáte potom v Zoner Photo Studio X? Takže v režimu HDR prolínání expozic prostě vám nevezme pět fotografií, on vám vezme maximálně tři nebo dvě fotografie. Takže musíte jít do HDR mapování tonality, což jsem předtím říkal, že to není úplně ideální nástroj, protože už jsou tam takové ty to malované HDR, což mě se moc nelíbí. Takže tady je to prostě problematika s tím, že HDR prolínání expozic nebere více jak tři fotky. Obdržel jsem od vás několikrát dotaz, abych vám v Zoner Photo Studio ukázal, jak pracuji s focus stackingem, neboli jak skládám několik stejných fotografií, které mají různé s různým místem zaostření. Na to
je tady připravený nástroj zarovnání obrázků, ale jak vám ukážu za chvilku, tak prostě tenhle nástroj moc nefunguje, protože on nám to vybereme, vybrané soubory nám sice udělá z nich nové soubory, které by měly být zarovnané, ale když se potom přepneme do modulu správce a všechny ty zarovnané obrázky dáme do jednotlivých vrstev a budeme vypínat to oko, tak se přesvědčíme, že ani jedna ta fotografie nebude přesně sedět. Takže nejsme schopni udělat focus stacking. Pokud máte dostatečnou trpělivost a víte, jak s tím dále pracovat, tak se vám možná podaří to zarovnat, ale zabere to strašně moc času. Takže focus stacking v Zoner Photo Studio není možný. Tak a to jsou základní problémy, se kterými já se potýkám, když upravuju fotografie v Zoner Photo Studio X. Neberte to tak, že bych chtěl ten program nějak snižovat nebo hanit. Naopak, já s ním pracuji každý den a dělám tam velké úpravy, ale vidím, na druhou stranu vidím, jak vývojáři ze Zoneru dělají obrovské pokroky a jsem velice rád, že každý rok přichází s novou aktualizací, které ten program ještě zlepšují. Takže já jsem vám chtěl jen ukázat z mého pohledu, kde jsou nějaké nedostatky, abyste i vy s tím počítali, když budete upravovat fotografie, co si můžete dovolit a co si nemůžete dovolit. Tak doufám, že pro vás bylo to video užitečné. Já se na vás budu zase těšit příští týden. Mějte se moc pěkně. Čau.